Co byste typovali, je naprosto zásadní pro naše životní štěstí. Dalo by se tu vyjmenovat hodně věcí, ale já se zaměřím na jednu, která spojuje mnoho ostatních. A to je naše schopnost vnímat a prožívat sebe skrze své tělo. Být ve svém těle. A jakkoliv se to může zdát samozřejmé, tak pro většinu z nás to samozřejmé není. Hodně času trávíme ve svých myšlenkách. Hodně času trávíme tím, že bojujeme se svými pocity, že své tělo nevnímáme a nenasloucháme mu, že svůj život řídíme hlavou, že i milování s partnerem nebo s partnerkou řídíme především hlavou a naším záměrem. Ale skutečná radost a blaženost se objevují až ve chvílích, kdy si dovolíme dosednout zpět do svého těla. To je okamžik, kdy jsme napojení na svou vnitřní sílu, kdy jsme napojení na svou vnitřní moudrost, kdy víme a kdy se dokážeme i řídit citem, který je vedený naší moudrostí. Díky tomu plná přítomnost v těle je i základ pro zdraví ve svém těle, pro zdravé vztahy a i pro zdravou seberealizaci a naší tvořivost. Proto nedám dopustit na vědomou práci s tělem, kde většina z nás máme rezervy, protože jsme se naučili oddělovat od svých pocitů, které nás bolí, a nevnímat své tělo. Cesta k lásce a radosti vede ale právě přes něj.